Velmi rušno bylo v pondělí 31. prosince 2018 v městských lesích Hradci Králové. Důvod byl jediný – tradiční oslava Silvestra v lokalitě Bufetu u Vlka. A tak stovky malých a velkých občanů Hradce Králové proudily ze všech směrů do tohoto místa. Zde bylo připraveno jako vždy dostatečné množství jídla a pití. A tak se hodovalo, hodnotil se uplynulý rok a dělali plány na rok nastávající. Oslavě přálo i velmi příjemné počasí, takže nebyly potřeba vytápěné stany, ale velkým nedostatkem byla nepřítomnost z minulých let známé a oblíbené kapely, která vždy dodala vynikající náladu všem přítomným. Jak vrta hasičku